večer, vážení diváci, u dalšího dílu Neanonymních alkoholiků. Dobře, nazdar. A je to tady, jak jsme o tom mluvili minule. No? Co? O čem jsme mluvili minule? Že oslavíme vznik výročí republiky, která už 20 let neexistuje. Přesně. Takže přesně, 100 let od vzniku republiky, která nejenže už 25 let neexistuje, ale ani těch 75 let předtím netrvala celou dobu. Jo, protože nesmíme zapomínat, že naši bratři Slováci to ve 39. se spolčili radši s těma ostatníma. A pak teprve, jako, když se začalo vyvíjet Španěl, tam bych jim zase křivdil. Nicméně, vznik Československa je asi docela důležitý, nebo důležitá událost i tak, přestože, jak jsme si řekli, už vlastně jako to není úplně aktuální. Ano, a proto tady máme tyhle ty pití. Dvě. A plus jedno, o kterém jsme mluvili před 4 rokama. Tak se to můžeš ujmout, Martine. Představ nám ho. Dobře, takže. Naliju kolu. Od Kriste, pane. Od likérky Bouksov, v Dolním Bouksově, která je mimochodem, a teda krom toho, že tady píšou, že to je tradice od roku 1834, a tak je součástí teďko takového nějakého holdingu nebo co, nějaký ten Glen Hill, nebo tak to, co jsme tady taky něco měli, vyrábí hlavně absint. Jo? No a měli jsme tady kdysi dávno od nich na pečení, takový jakože tuzemák asi. Teď tady máme teda Bocman tuzemský a 37,5%. Obou soudů jsme si říkali, teď vlastně, už jsem to jako trochu zrekapituloval, výrobce Le Or Special Drinks SRO továrník Dolní Bouksov. Bocman, to jsme tady myslím o tom špekulovali, jo. Co to je vlastně vůbec, jakože ten vlastně to o něco říká, ale co to vlastně je. Je to loďmistr, jako Bocman se to používá, aspoň co jsem se dočetl, v dobrodružné literatuře. To je pravda. A znamená to, že to je prostě takový dozorčí, no dozorčí asi není úplně správný slovo, takový supervizor prostě obyčejných námořníků, čili ne důstojník, ale takový něco jak v armádě asi seržant. Americký třeba, my seržanty nemáme. No a to je asi tak všechno. A doplnili jsme Bocmanem tady ty dvě republiky, prostě protože to je český tuzemský, takže vlastně máme tuzemský rum speciál. Vlastně tohle jsou vlastně rumy, že jo? To jsou rumy, no. A jsou tuzemský. K tomu se dostaneme později, Martin. Ne, myslím tuzemský ve smyslu, jakože nejsou zahraniční. No říkám, tomu se dostaneme později. Jo, takže jsou zahraniční. K tomu se dostaneme později. Dobře. Mimochodem, můžete si všimnout, že máme furt skleničky na mě nějaký s mumínkama. Byl jsem teďko o víkendu v Londýně. A byl jsem dokonce i v Arsenal shopu. Mm-hmm. Protože jsem byl na zápasu legend Arsenalu proti Realu Madrid, krom toho, že to byla pěkná nuda a bohužel byla tak půlka stadionu, takže ani atmosféra nebyla nic moc, tak to aspoň bylo levný. Byl jsem v obchodě a jedna z mála věcí, co nedošla zdražení za těch x let, co jsem v Londýně nebyl, byly ty skleničky, to jsme měli na mě nějaký předtím, ale furt to je prostě 5 liber za jedno, mě se nechtělo. Já jsem si říkal, kurva tyjo, protože předtím, když jsem to kupoval posledně, tak jsem tam měl nějaký poukaz, takže to bylo trošku levnější. Teď jsem si říkal, ty vole, 4 sklenky, 20 liber, to je 6 kilo. Jo, tak furt máme ještě mumínky, ale já snad něco seženu. Tak, hele, asi aby nám to vyšlo, tak to asi nemůžeme dát úplně jako celý. Doufám, že to nebude moc dobrý. Respektive, no, respektive, já už tyhle cítím ty pralinky. Respektive doufám, že aspoň jedno z toho bude lepší, že mi to nebude chybět potom na vítězního panáka. Jinak na Bouksov, a hrazdíval, do kterého bouksoval vlastně? Horního nebo dolního? Do horního, že jo? Horním Bouksově? Dolním Bouksově? Třeba nevím.
To je jedno. Protože na pečení tehdy, nebo to si přines ty? Jsem přines já. Ale hrdla tady byl, ne? Hrdla tady byl. Nebo nebyl, to je jedno. Každopádně bocmana jsem dostal od své kolegyně Gábiny, která tam má chatu. Ta říkala, že to je úplně super, když tam přijedete do toho lihovaru nebo ty likérky, že vám tam dají ochutnout pomalu ode všeho a že těch flašek tam je, takže jako tam nejezděte autem a zajistěte si nocleh. Tak. Voní jako, je jako hodně aromatický. A ještě, pardon, ještě si udělám reklamu, ne, že by teda jako z toho něco měl. Od 1. října bude Dolní Bousov v 9. pásmu pražský integrovaný dopravy. Hustý. Takže normálně až do Dolního Bousova se prostě dostanete normálně Sockou. Jako v rámci PIDu. Tak to je tak, jako, taková deviantní poznámka. No, územák. No jako voní hezky, hodně aromatický a takový lík zatím schovaný. Fakt? No tak, jako v tuzemáku, no. No jak je ostřejší teda? Co? Oh. Hm? Oh, s tou kolou se to hezky snoupí. Hezky snoubí, jo. No. Ty vole. No ten je dobrý, ty jo. Kdo? No, bocman. Jako chuťově to není špatný, ale docela jako, ty jo, žáha. Se s tím jako nějak nechce kamarádit. No, ti na ten rum nemůže za to, že máš problémy se žaludkem. A já nemám problémy se žaludkem. Jako normálně tě nemá pálit žáha. Po jednom napití malýho panáčku. No vlastně to znamená, že prostě tam je něco špatně. No jo, ale tady. Tady, vole. Znamená, že to je překyselený a že prostě ty šťávy tě lezou nahoru. Proto pálí já. Takže Martine, měl bys pít jedlou sodu? Fuj, Kriste, pane. To nemusí doktor, on ti tam strčí hadici, prohlídne ti žaludek. Což je zábavný. Jo, protože bléš? Jo. Hmm. To je jako zábavný ve smyslu, že to není zábavný. Jo. To je zajímavý. Tak, na zdraví. Bocman na palubu. Jo. Takhle. No, už to žáhne zase. Ale chuťově je dobrý, není ani ostrý. Bych řekl docela jako... To úplně hele broukacířská slova, ale no. Lepší než Božkov originál. Jsou lži, no. Bych neřekl. Nečekané. Ten originál je takový jakoby chuťově vyváženější. Tohle je takový jako divně nasládlý. Ale musím říct, jako, že mi jak je chutná. Já si myslím takhle, rozhodně z tuzemáků bych řekl, že patří k těm lepším. Jako než nějaký psi horský a podobně. To nevím, jestli se ještě vyrábí. Tak, nevím, hele, za mě 7 z 11, protože si nemyslím, že by Božkov, nebo pardon, že by tuzemák měl dostat víc, protože už jenom tak jako z podstaty. A já říkám taky 7 z 11, protože... Protože 10 minus 3, božkovská bonifikace je 7, takže vlastně... Protože to je dobrý, no, je dobrý, ale tuzemák je lepší, no, to si budem povídat. Takže jako další tady máme Republika Exclusive. Obsah alkoholu 38%. A vážení, tohleto je božkovácký rum. Ne tuzemák, ale rum. Ale rum. A mám takový dotaz. No. Jaký je rozdíl mezi republikou a kýrumem? Který taky vyrábí Božku. Jo, nevím, víš co ty? Ne. No, tak víš. Mě to napadlo teď. Já bych asi řekl, že to bude v tom způsobu, jaký to je rum, protože tahle ta tmavá republika, co píšou, nebo co jsem se dočet, je blend 8 karibských rumů. Aha. Jo, s tím, že potom
se to ještě u nás, nebo nevím si u nás, nebo tam doslazuje třtinovým cukrem. Slazený blend, ty vole. Jo, že jako to dává, aby to mělo trošku tu větší sladkost. A přečtu, co tady píšou. První republika je obdobím noblesy a elegance, poctivosti a hrdosti, na řemeslní fortel a kterým jsme proslulí. Božkov republika exkluziv je oslavou těchto prvorepublikových hodnot, lahodní třtinový rum, plné a nasládlé chuti a tmavě janterové barvy si nejlépe vychutnáte samotný a při pokojové teplotě s těmi, na který vám záleží. No. Pokojová teplota. A proč to uvedli na trh? Myslím, že minulý rok nějak. No, to až letos? No, až letos možná. Ale jako už docela dlouho je to, já si myslím, že to bylo nejpozdější na jaře teda. Pokud to nebylo opravdu už loni. Když se chtějí zaměřit na mladší konzumenty. A chtějí si vytvořit prémiovou, jakoby nějaký prémiový portfolio. A zajímavý je, to jsem nevěděl, že Božkov, nebo teda Štok, v Čechách distribuuje Morgana. Že to, jakoby, že to je vlastně pod jejich distribucí. Zajímavý, co? Tak někdo to distribuovat musí. Ono těch distribučních společností těch velkých zase tak moc není. Teda musím říct, že co se týče republiky, tady tý tmavý, tak tu jsme s Martinem pili. Už, že jo? Čověče, musí být minulýho roku. Jo, jak to? Protože jsem si ji dával, než jste letěli do Japonska, na té rozlučce. Fakt? No. Tak jsem chtěl, právě jsme si chtěli dát panáka na rozloučenou a já jsem si dával republiku. Jo. A taky jsem byl ožralý, takže, ale myslím si, že to tak je. Ale tak je to možný, no. Jo, ale jako je to k výročím, že jo, Steve, blablabla, tak dále, ta etiketa má evokovat jakoby ten hipsterský styl. Chceš retro, jo? Retro, ano. A to, no jo, ten cukr tam, to je vidět už, jak se to tam táhne. Ale na rozdíl tady od toho, nemá tak silnou vůni. Protože to není to pralinka, je to rum. Jo, je to takový jemný. No. Přitom ani není tak sladký. To ne, a taky není dobrý. Se další lži, Martine. Přestaň šířit dezinformace po internetu. No. Je to rum, je to poznat, že to není tuzemá. Ale... Cítíš tam tu vanilku a oříšek? Ne. Já teda musím říct, cítím takový vlaský ořech jako na jazyku. Takovou zvlášť. ty tak strašlivě kecáš, ty vole. Takovou hořkost. Ale podprůměrný rum prostě. Není vyloženě hnusný, aspoň zatím si to myslím, ale zatím furt v podstatě mám stejný názor, jako když jsme to ochutnávali prvně. Prostě jako kdo, ne. Vím, že si ho dávali hrdla. Jo. A říkal, že mu taky chutná, že je takový jako dobrý. Jak taky? Kdo ještě říkal, že mu chutná? Ty? No, tak hrdla taky to říká. Já neříkal hrdla, že mu taky nechutná. Ne, říkal, že mu chutná, že je dobrý, že právě je jemnej. Není agresivní, to je pravda. Pochybuju, že by třeba tomu to chutnalo víc než diplomatiku. To asi ne. Ty vole, teď přesně tam vidím ten cukr. Ty vole, no tak ne, že by to mě jako nevadí, že jo, ale... Hořká čokoláda v závěru. No fakt? To mi nevěří, tam fakt cítím. Na jazyku taková ta hořkost prostě.
S tou kolou zase příjemná chuť. Ještě se podívám, co tady píšou. Složení. Třtinový destilát, třtinový cukr, barvivo, karamel. Barvivo, jo. To se normálně do domu dává? Myslím, že to... Dává, no. Já jsem myslel, že normálně to natahuje. A, ale by to podle mě bylo hrozně světlý. Myslíš jako Seven Seas? No, no, no. Tak oni, jako prostě ten kulér se tam prostě dává do těch rumů, asi do všech. Asi jo, no. Prostě dobarvujou tu, by to mělo. Hele. Já přemýšlím, ty flik mu dá. No, chceš hodnotit ty první? Ne, já si počkám. A jestli to přeženeš, tak mu dám dva. Hele. Mě fakt chutná, ale. Je to fakt dobrý. Ty vole, normálně poslal bych tě na slepý testování, ty vole. Jak by ti chutnaly ty božkovský výrobky. Já bych to poznal všechno. To si nikdo neoblafne. Hele. Bych poznal tak maximálně zelenou, asi si myslím. To bych možná nepoznal, kdyby někdo dal jinou, protože jsme hodně stejný. To právě zelené. Není pravda, tyjo. Někdy jsou takový jako víc sladký, někdy jsou takový hustší a to. No, to je jedno, dost zelený. Já říkám 9 z 11. Ty vole. Fakt dobroučkej růníček. Jako upřímně, přemýšlel jsem, jestli 5 nebo 6. Teď mám jako normálně chuť tomu dát 4, po tom, co jsi tady zase předved. Ale... Tomu jde si dal 7 a tomuhle dáš 1. Jo, ten bocman mi chutná fakt víc, bez legrace. Ale ten rum prostě, je to podprůměrný rum, na druhou stranu není vyloženě hnusnej. Myslím si, že kdyby mě nepálila žáha, tak by to nebylo tak katastrofální. Takže 6 z 11, ale fakt jako... Ne. A hrozně doufám, že ten bílej bude hodně lepší. Tak uvidíme. No, než se posuneme k Bílé republice, tak si řekněme ještě jednu věc, respektive mě to napadlo, jsem jako měl skleničky. Božkov, potažmo Štok, chce dělat prémiovou řadu, ano. A ta flaška stojí 250 korun. Co to je za prémiovou řadu, tyjo? Jako oproti těm ostatním výrobkům? Tak... Božkov tak stojí 100 páďo, že jo? Já jsem se tady jako díval, takhle, abyste měli představu, nebudeme se bavit o cenách v obchodech, protože tam jednak to je nastřelený a jednak zase zároveň občas mývají úchylně nízký ceny při akcích. Když jsem se díval jako na Heureku, což je hypoteticky jakoby nejnižší ceny na trhu, on tam samozřejmě není úplně všechno, tak Božkov tuzemský originál stojí 120 korun, půl litrovka, Božkov republika půl litrová stojí 250 korun, čili dvojnásobek. Musím zase říct, že jak ten rum mi nechutná nějak moc, tak zase, když bych chtěl něco, já nevím, jestli ale můžu říct lepšího než, tyhle, než normální tuzemák, protože já si fakt myslím, že ten třeba ten tradiční, že by mi chutnal asi víc než tohle. Nebo i ten Jindřichohradecký. Nicméně, dejme tomu, že mi tuzemák úplně nechutná, chci rum, tak... Zase je nutno říct, že tohle za 250 Kč je mnohem lepší kauf, než za asi trošku víc peněz zmiňovaný třeba Morgan. Tak jako já bych to viděl, že to je jakoby prémiovější, ale zase ne předražený. To je prostě prémiová řada pro Božkov, která prostě dělá, řekněme, alkohol, jakoby, kde ten poměr cena výkon vždycky stál docela za to. A relativně jo, no. Takže můžem? Můžem, no, tak něco řeknu já, než toto, jestli to vás aspoň přečtu. Republika Exclusive White. 38%, ty keci vzadu budou asi úplně to samé, co tamhle to. Složení, třtinový destilát, to je všechno. Takže podle všeho není to doslazované. S tím, že jsem se někde dočet, že tohle je taky blend rumu, ale pozor. Karibské, Dominikánská republika, Trinidad a Tobago a no. Nějaký ostrov někde. A to není Karibik, tohle to co jsi jmenoval? Jo. No takhle, možná ne, ale mně to tak připadá, že jo teda. Mm. Je teda pravda, že tam už je to blízko k těm jako k pevnině té Jižní Ameriky, tak možná se to už jako Karibik nebere.
No ne, jde o to spíš, že tady to neuváděli, odkaď to je, tam prostě napsali 8 nějakých a tady přímo ty země vyjmenovali. Nicméně, je tady něco jiného, přece jenom tak já to přečtu. Vychutnejte si poctivý třtinový rum, to je tlustý. Božkov Republika Exclusive White, nejlépe vychlazený, to je zase tučný. Samotný s kolou nebo v oblíbeném mochitu, takže dřezovka. A s těmi, na kterých vám záleží zase jako vždycky. Takže sám. A třeba na stránkách doporučovali, že vymýšleli nějaký nový drinky a že prej je docela populární v současné době rum s tonikem. OK, proč ne nakonec? I když zase proč jo? A k tomu bych měl jeden dotaz. Proč není furt ještě oblíbený síkořický řezník? Můžeme to někdo vysvětlit? Ze cibule je hnusná všeobecně. Ty vole, to je možný, ale s tím tuzemákem přece sám víš, že jsi to neskoušel nikdy? Ale podle mě jo. Protože podle mě je to mnohem lepší, než jak to zní. A vlastně to tomu dá kej šmrnc. Je teda pravda, že pak to šíleně páchne v té sklenici, ale... Já jsem měl i síkořickýho řezníka Deluxe. S červenou cibulí a bílým rumem. A neměl jsi tam toho ještě, co jsem dělal bezděkovskýho řezníka, tam byl ještě navíc wasabi. Ne. Sam asi nebyl zrovna. Tak. Deluxe. Tak. Ty vole, dost dobrý. Jo. Křuplo. Tyhle? Má tak zvláštní vůni. A to nesmrdí, ale má to tyhle na bílej rum, to má fakt dost zvláštní vůni. Myslíš jako zemědělský třeba? Ne. Ne? Myslíš, že to jako zemědělský? No já tam já cítím takovou tu šťávovitou jako vůni. Nebo aspoň mi to tak jako trošku připomíná. Ale opravdu... Ty vole, co to jako má být? To je divný. Už se mi to připomíná. No. Když by si vzal zemědělský rum a v poměru 1:1:1 si ho namíchal s vodou a lihem. Takže prostě chuť málo, takový jakoby takový řidký, ale zároveň prostě docela silný to lihový pálení. Tak jestli jsem do toho vkládal nějaký naděje, protože třeba Božkov bílej jako tuzemák nebo co to vlastně je vynikající, tak tohle mě teda docela zásadním způsobem zklamalo. Mě tam píšou, že má vonět jako po kandovaném ovoci. Tentokrát teda ani já tam necítím, ale já tam cítím jakoby něco svěžího, jako takovou mátu, nebo citrusovýho něco. Cítíš to tam? Mně to připomíná fakt prostě zemědělský rum tou vůní. Jo, jako rum s mírným nádechem jalovce. Taková prostě vůně, ale taková jako jemná. Jako džinu? No, jako, ale taková fakt jemná. Tam prostě cítím. Takový nasládlý. Zvláštní. Pošlem to tam. OK. Potom to pošleš ven. Fuj. Oh. Mě fakt připomíná opravdu zemědělský, ale takový jakoby hodně nevýrazný. Takže jestli si můžu začít. No, já si posluš. Tak pro mě to velký zklamání. Podle mě Božkov bílý, který se prodává, je naprosto fenomenální chuťově. Fenomenální. Je docela dobrý, no. Jo, tohle... Má hrozně zvláštní chuť. Jo, možná opravdu je tam trošku ten zemědělský rum,
třeba tohle se stane se zemědělským rumem, když ho dosladíte nějakým způsobem, nebo ne dosladíte. To prostě nablendovaný nějaký bílý. Naředíte prostě, no. A já s tím, že si ale nemyslím, že by to bylo nějak hnusný, pít se to dá. Podle mě v nějakém tom drinku to může být zajímavý. A já říkám 6 z 11. Takže vlastně 3, tyba. To je docela šok. Já si zase nemyslím, že by to bylo takhle zlý. Jako... Zklamání, naprosto souhlasím s Lukem, prostě opravdu jsem čekal a doufal, že to bude podstatně lepší. S tím fenomenálním Božkovem, no, tak všichni víme, jak to tady Božko chodí. Božko bílý! Po lesích. A to, že tohle je Bílá republika. Dobrý. Slabý. Tak jako nádech toho zemědělského rumu, což, co se mě týká, není negativum, já už jsem přešel k tomu, že mi to chutná. Ale je to prostě jakový moc lihový a ta chutně je málo výrazná. Jako třeba... No, toho je moc. Ale zkusíme, jaký to bude s kolou ještě. Asi ještě teda verdikt. Prostě zkusíš to a... Protože kola většinou se mědělský rům nějak nevylepší. No a naopak si moc dobře pamatuju, ale jaký to bylo. Ano. Co? Hele, je to divný. Ale trošku ten nádech jakoby tam je, ale to furt je prostě, ne ty vole. Jsem, no to je v prdeli ty vole, 5 z 11, já prostě... No. Ty znej pana, Martina. No, tak se má nic dělat, asi nám prostě... asi nám prostě republiku, no. Ty vole, já jsem to před... Jak jsem to vysal, ty vole. No nic, no. Chci vzít ten tradičín. Jsem mohl, no, a ten by to taky vyhrál. To je pravda. Protože to je tuzemský. Ještě tradičín. No, jak říkám, nevím. Tohle to je prostě... Takový zvláštní. Mimochodem, vlastně na Bílou republiku jsme narazili takovým jako docela náhodným způsobem, kdy teda takhle na dvakrát, na poprvé to bylo, že jsem hledal nějaký český rum, jestli vůbec existuje, a našlo mi to právě Bílou republiku. Co tam máš 0-2? Jo, ono to bude. Ale vítězný pana. Tak to byl dobrý podvodník. A přitom vlastně člověk o tom vůbec neslyšel. No a pak na podruhý, protože jsem na to tak jako víceméně zapomněl, v trafikách, jak se to jmenuje, ty Don... Ne, Paleo, Peleo, Peleo? Paleo? Paleo? Pe... Po... Pealo? Pealo. Tak to tam najednou měli ve vitríně, říkám, hele, ty vole, vlastně, jo, protože jinak normálně, že jo, na republiku běžela docela masivní kampaň. Ano. V obílí vůbec, hele, v obchodě jsem to neviděl. A v hospodě v žádný jsem to neviděl, v televizi nikde, jo, takže prostě to je taková jako docela jako utajovaná značka, přitom vlastně jako nevím proč. Ano, to psali na netu, že... Republika měla velkou masivní mediální kampaň. Kašla se kynalu teda. Ale ten bílej ne, je to pravda, že... To jsem mi tam dal už. Aha, to jsem si třeba, že se to tak ví. Ježiš, proč jsem mu to říkal? Jsem to mohl mít lepší, veď. Já mohl jsem to mít víc vykrmený, že jo. Jako nevím, přitom, když děláte, jako když máte tu reklamu v televizi, kam mimochodem to napíchli vlastně na starou kampaň ještě, že jo? Byla ta reklama s Macháčkem a... Ano. A kdy vlastně tam potom přidali, že jakože novinka je ta republika, tak mi řekněte, jaký by byl problém, jakože tam ukazují nalévání a nevím co všechno a potom prostě na obrázku jako dvě ty flašky místo jedné. Aby upozornili, že existuje i ta jako světlá varianta, ale takhle mě to je uprdele, ať si tu kampaň dělají jak chtějí, akorát prostě to, že vlastně sesterský výrobek nebo skoro dvojče
že vlastně o tom lidi ani nevědí, že to existuje, tak to mi nepřipadá jako, že úplně tak. Jako normální. A zase nevím, jestli Republika se dá koupit, aspoň ta tmavá, někde jinde než v Tesku? Já zase pocit, že jsem viděl někde, že to je exkluziv, ale těžko říct. To moc nevěřím, tyho, ale takhle, ale ne, já si myslím, že jsem to minimálně v Kauflandu viděl, jo? Teda jako. Tu bílou, jako tu jsem fakt na krámě neviděl jako nikde, ale... Třeba vem si, že Štok tyhle ty podivný exkluzivní řady opravdu dělá. Ale pro Alberta. No ale ne, právě, že do Alberta... Ne, počkej, vlastně máš pravdu, to bylo v Tesku byl ten kokos, no, že jo? No, v Tesku byl kokos a v Albertu byl ten... To jabko se skořící. No. A že to prostě nedodává do toho dalšího řetězce. Si nějaká podivná, smluvní... Jako, to je pravda, to bylo takový zvláštní, ale přece jenom na tohle to měli docela kampaň. Mají to v hospodách, což se ani o kokosu, ani o jabku se skořicí říct nedá. To byly zase taky utajovaný produkty a nemoc úspěšný, jako to jsme se tady asi bavili, že jo? Já dám Buškovou radu. Můžeš si vzít zadarmo a slibuju, že tě nebudu žalovat. Jednoduchá reklama. Týpek vejde do baru, objedná si Republiku, dostane panáka, napije se, otočí se, teď se to rozmaže a je v první Republice. Tam tancujou, všechno dělají a k tomu nějaký hezký slogánek prostě vymyslíte. Tak co ti jako já rovnou řeknu, že to je takový hrozně prvoplánový a to napadne každýho. Čímž teda na druhou stranu nechci říct, že ta kampaň, kterou na to měli, byla lepší. Nebyla. Někdy ty prvoplánové věci jsou nejlepší. Prostě někdy je lepší držet se jednoduchých věcí, než všechno překomplikovávat. Okay. A možná u reklamy tohle platí nejvíc. Jo, je třeba pravda, že třeba Hornbach má dobrý reklamy. Ale taky ne všechny. Takhle obecně za to jo, protože vždycky to je šílená píčovina. Nejlepší vlastně je Kosatka, tyjo. Ale mimochodem zjistil jsem, že to mám v mailu. Jako, jo. Mm-hmm. Kdo si to nepamatuje, myslím, že na YouTube to bude, ale no ačkoliv. Tak prostě tam ta ženská maká na té zahradě, ten... nemluvili jsme tady o tom už taky, ty vole, někdy. To je jedno, tak prostě chlap na ní, že jenom kouká, obrazně řečeno se drbe na koulích, protože to tam není. A už se kouří, pak vezme to vajgla, hodí to z toho mostečku, který je opřený o to zábradlí, hodí to prostě do toho jezírka. Ženská jen tak jako se na to podívá, pokračuje dál v práci. A jenom z toho jezírka vyskočí Kosatka, ukousne mu hlavu. Paráda. Jo, říkám, že občas se ta kampaň prostě povede, ale někdy prostě ty surrealistické reklamy, to už člověk řekne, že ani neví, na co to je. To je pravda. Jo, a mimochodem, když už tohle chtějí propagovat jako alá 100 let a tímhle tím, tak prostě k té první republice by to měli aspoň udělat. A třeba do té kampaně dát nějaký fórek na to. Jo, že tam prostě bude nějaký známý herec. Třeba Oldřich Nový. Jo. To je pravda, reklamy s mrtvejma, to se dneska dělá, to je pravda. Jo, to si pamatuju jaká ze Simpsonů. Jak to bylo, že ty vole, ty Simpsons s těmi předpovídání té budoucnosti, vole. V Americe to dělá a teď třeba byla nedávno reklama, znáš Chrise Farleyho? Ne. Ne podle jména. Pouč mě. Takový ten tlustý komik. Mhm. Jak prostě černá ovce. Vždycky s Davidem Spadem byla komická dojka, on je velký, tlustý, ten Spade je malej, hubenej. Ninja z Beverly Hills. Tak to mi vůbec nic neříká. Jak takhle rotuje těma rybama. Jo, to už mi něco říká. Byla nějaká pičovina, ne? No ale prostě udělali prostě reklamu s Chrisem Farleym, že vystřihli něco z jeho starého filmu a dali tam Davida Spadea z jeho moderního, jakože s ním mluví. A bylo to teda jako na ty filmy prostě. Čeho, nemrtvý nebo co? No já jsem se, on se byl předávkou. Už v 98. snad. To je jenom 20 let, dobrý. No. Takže asi tak. Jo, kdyby tam byl třeba Oldřich Nový, nebo třeba nějaký lookalike Oldřicha Novýho. A potom by ta první republika zmizela. Byl by tam záběr toho prázdního panáka. A on, ještě jednou. Jo? A nějaká hudba prostě a tohle. Máte to zadarmo, nebudu vás žalovat. Takže hele, když už jsi zmínil tohle, že žádnej ten dvojník, já si myslím, že by to rozhodně šlo udělat
se současnou technikou nějakého naklíčování, protože jsem viděl takovou v Londýně televizi reklamu, kde normálně na, jednak teda Britové jsou v tomto hrozně zaostalí nějaký placení kartou, jak Japonci prostě vůbec nás musí ještě dohnat, že nás a sever. Nicméně na reklama na vlastně platbu bezkontaktně kartou, a no to bylo naklíčovaný na Ghostbusters. Ale no prostě tam přijeli k tomu hotelu, pak vlastně jak tam bylo slime a tohleto, tak tam prostě týpek, jak jenom vysvětlil nějaký výhody, že ho osliznul a tohleto. Hele, prostě úplně jako, nebylo to ani takový to, prostě, že by to bylo vidět, že to tam ne, jako vůbec nepatří. Jo, to prostě jako, no, jasně, no, to prostě dneska se úplně bez problémů, že jo, tak se proč ne? No, protože to bylo třeba trošku netak. Vůči jeho rodině a tak dále. Jo. Ale prostě, Božkové, protože mám vás rád, tak vám tohle dám zdarma. Z toho cítit bocman, jo. Protože ten má prostě nejsilnější aroma. Fuj, ale já z toho... A jestli to cítit ten bílej. Jo, u podivu. Taková jakoby, oni tvrdí kandovaný ovoce, já cítím... Já cítím hodně toho bocmana, ale no... Matový bombo? Ale? Není to... A ty vole. No! Co bych tě říct, není to špatný. Ale žáha dneska není můj kamarád. Čiže není to špatný. Není to špatný. Zase tam snoubí a je to je takový... Já bych řekl, že ten bocman byl z nich nejsladší. Jo. Že ani jeden tady z těch dvou nemají takovou tu sladkost provokativní. Jo. Jak to tam kopnul, ne? Teď úplně viděl, jak mě pozor, ještě do sebe nekopnu. Hmm. Ha. Stihnul jsem to vypít, jo. Stihnul, no. Hmm. Čověče, mě nějak byl dobrý. Mě nějak byl dobrý docela, no. Bych řekl, že mě nějak byl lepší než tyhle ty dvě flašky. Mě nějak opravdu měl dobrou chuť. Teda ale musím říct, že teď už to cítím. Říkáme mi Češi, ich habe ein gekauft. Už máš nakoupí, no jo. No protože, tvrdc. No to se to otáčili a to každý 37,5, 38, 38. Čtyři panáky, vole, co to je za... Jo, tam to vlastně není. Tam to není, no. Takže nadešel čas na vítězného panáka. Já si dám určitě Republiku exkluziv. Tmavou. Ale mohl bys to doplnit tímhle třeba. To je škoda. Co, Martine? To je škoda. Škoda, tyhle to je prostě úplně jako to. No ale víš, že, Martine, víš, že tady na tohle my nehrajeme. Na co? Pořadu. To, že jako když toho alkoholu prostě jako je málo, že to prostě není... To není směroplatný. Co se mi tady snažíš jako naznačit? Že to je podvod. Podvod! To jsou silná slova. A mimochodem byl jsi to ty, když tady naposledy byla snad zlatá, tak říkala, jestli by mohla mít menšího panáka a ty si řekl, že ne, že takovýhle pravidla prostě tady nejsou. Jo, že, nebo že pravidla jsou jasně daný a ty se musí dodržovat. Pokud však není jídá, že jo. No dobře, no tak... Bocman. Bocman, no. Tyva, to nechci. To bylo hnusný. Ty vole, hele, to už to mě napadlo. Jde to od čísle. Ta výroční Koskenkorva taky nebyla úplně dobrá. Která? Sata.
Sata. Byla taky vlastně v podstatě nejhorší pomalu, když to jako vezmu. Jaká byla? Taková bezchutina? No ale byla tam taková nějaká divná pachuť. Takže to bylo horší než vlastně ta čistá. A horší než všechny z příchutí, možná s výjimkou limetky a žebříčku. Žebříčku? Žebříčku, no. Jsme starý žebřík, necháš to louhovat v lihu a pak to zakápneš limetkou. Jo. Takže vidíte. Ano, půl litr, tady toho je 0,7. Ono se to vypije. Přesně, já vůbec nemám strach, že bys to nevypil, tyjo. Přesně, ono se to vsáhne. Měsíc, tyhle, max. Respektive takhle, máš ještě co pít? Jo, mám. No tak možná víc. Jo, mám, ale tak jako, co, zase se snažím prostě... Co, nechlastat každý večer? Nechlastat ten tvrdý, prostě, každý večer. Náhodou, včera? Co bylo včera za den? Čtvrtek. Víme, že točíme v pátek, abyste věděli. Ne, ve středu jsem byl v práci a byl jsem tak unavený, že jsem si doma dal jedno pivo. Než jsem šel Myslíš jako jenom jedno pivo? No, než jsem šel do země spánku. Normálně jako když jako to tak jako... Tak 3, 4, když se zadaří. Každý večer? No. Máš ještě docela dobrý panděr, tyvo, to není spravedlivý. Nic. Než se ještě dostaneme k tomu, co bude příště a takhle vůbec být nějakým těm výhledům do budoucnosti, tak si chci postěžovat. No, ale čerstvá zkušenost. Jo, to teda, tyhle, to zase bude švestka. To se mi jako, no, ale už to nabíhá, tyhle. To se mi jako stalo, když jsem tam nastupoval nový člověk, školil jsem ho tarif. A to bylo jako, no a teďko odbočím, a teď jsem odbočil asi 3x. A říkám, ty vole, o čem jsem mluvil na začátku? A proč jsem o tomhle to vůbec začínal? No, nevadí. Rámcová novela. No ty vole, ale jako těžce. Těžovat si chtěl. Jasně. Ty vole, to úplně jak z té scénky Holtzman, ty vole, s tou sklerózou. Chtěl jste si stěžovat na svou hlavu? No, už mi šedí víc. No, a paměť mám vlastně taky špatná. No, dobrý, nechme Holtzmana. 16. Jo, už vím, proč jsem chtěl odbočit. Přestože jsme minule slibovali, a vzpomíníš, jaký to je. A vůbec jim se to líbilo, když jsme zdržovali. Minule jsme slibovali, že budeme točit, pokud možno, ty díly v podstatě až po tom, co ten předchozí bude venku. Hned na první pokus to nedodržíme, protože dneska je 14. září, to znamená, nový díl bude zítra. Tudíž nebudeme teď vlastně reagovat na případný komentáře k minulýmu dílu. Není to tak, že bychom se vysrali na to, co jsme říkali před 14 dnama, nebo když jsme točili ten předchozí. Jde o to, že prostě mám teď dovolenou, Luky nějak pracuje, a pak už by zůstával jenom jeden víkend před tím release datem a to je přece on takový zase, jo. Že pak se Luky bude nemocný a nebudou alkoholici. Přesně. Prostě to nejde, prostě je potřeba přece jenom trošku k tomu přistupovat opatrně. Plus navíc bych třeba musel do práce, a kdyby se to stříhalo, že jo? Jo, takže prostě bohužel. A to mi připomíná ještě jednu věc, tyjo, po dlouhý době konečně zase máme svého trola. V komentářích, tyjo, že samozřejmě zapnutý caps lock jako správný, no já nebudu tahat politiku. Každopádně prostě správný troll používá caps lock, nebo shift, když neví, co je caps lock. S tím jsem taky viděl dobrý fóry. A teď se konečně vrátím k tomu, co jsem chtěl říct. Takže 16.8., to je vlastně, když jsem říkal, že je 14. září, tak je to vlastně před měsícem, jsem si objednal u Baltic Sea Spirits, odkud jsem předtím asi 3x bral nějaký Koskenkorvy a podobně, německá společnost, tak jsem si objednal 3 flašky. Objednával jsem to hlavně teda kvůli tomu, že tam nabízeli pálenku z Tervy, ale ten likér jako s 21%, ale 37% prostě tervovou pálenku. K tomu jsem přibalil, ještě měli Koskenkorvu Nordic Bellies, která už se taky jako vlastně teď tak asi 2 roky nevyrábí, takže paráda. No a Laplandy Blusinku s tím, že ale nějakou verzi, která už se teď taky nedělá. Takže vlastně 2 flašky a jednu jsem k tomu přibalil tak jakože navíc. Ale normálně
místo té Laplandie poslali tu novou verzi, což teda není takový průser, ale býval bych si to u nich neobjednal, když to měli o 5 euro dražší než v tom Rakousku. A hlavně zmrdi zasraný, vole, jim to trvalo 4 týdny, to je za A, za B po 2 týdnech jsem jim psal mail, na to vůbec nereagoval, jako co se vůbec děje, jako jestli se vůbec něco děje, prostě dal jsem si kurva práci, aby to bylo v němčině. A nejenom Google překladač, jako, který jsem teda musel použít, přece už ta němčina jako není tak moc dobrá. Ale prostě jsem si to dal do toho Google překladače, pak jsem viděl, že tam jsou píčovi, tak jsem si to upravil, že jo, aby tam prostě nebylo, abych jim netýkal třeba například. Jo. Ty vole, hele, smrdí, vole, žádná odpověď. A pak když už jsem chtěl bloknout platbu v PayPalu, tak jako přišel balíček tam, tak jo, tak fajn. Ty vole, místo prostě tý pálenky z Terevy mi poslali termový likér od Samány, který sice mám rád, chutná mi, ale ty vole, už jsme ho tady měli a navíc ho měli o 6 euro dráž, než za kolik ho prodávají ve Finsku. Takže... No, tak, tak. Jako... Co, Martin, ty budeš hodně zlej, budeš starý a budeš nakupovat do obchodu. A to já bych chtěl to... A víte, proč to chci? Protože před 5 lety... Až ještě ty výpravný povídání. Já se budu chodit ožilaj, tak to si můžeš... Já nebudu zlej, já budu otravnej. A proč jsem se vlastně šel ten prodavač už to... Ty vole, přesně na to se těším, ty jo. Ale zlej nebudu, ne ve smyslu toho, že bych tam na někoho vyzval, nebo chtěl vedoucího takovýhle, prostě to v žádném případě, že jo, dělám s lidma, tak vím, že takové věci se nedělají. Ale otravnej budu, ale ty vole, to je, počkejte, já vám ukážu, ty vole, ty životní příběhy. To bude. To za našich mladých let. To, ty vole, to dělám občas už teď. My jsme tohle, my jsme tam. No, tak to jen tak jako. Tak jsi postěžoval. Tak jsem si postěžoval. Nazdar. Sláva republice. Hail to the... A klídek, jo? Římský post... To dobrý. Teďko, když už mám lehce nakoupí, no, tak už to není tak hnusný. Ty tam pak nezjistíš tu čokoládu? No to se napiješ, jak jakoby, když to odezně to jako vystoupí? Ne. To je hořká čokoláda normálně, taková tak kvalitní. Ne, fakt! Ale nic, no. Dobrý, no. Co bude příště? Ale chci si v té reklamě zahrát, jestli Božkov natočí. Jenom tak v pozadí budu mít nějaký ty pejzy, nebo ta... Pejzy? Teda ne pejzy, jako tam budu prostě... Já jsem chtěl, ty vole, co jsem to... Včera se na bojišti něco točilo. Nevím co. A teďko nevím, jestli se vám točili, nebo spíš čekali, jestli to bylo v mezi-scéně, a jestli to zase čekalo, jestli to, se to bylo čekání. Tak je to pěkně trapný, protože jsem tam šel okolo a tam v tom podloubí u toho lékařského domu stál Přemysl Němec, jmenuje se tak, že jo? Kdo to je? Jak kdo to je? Němec? Že by nebyl Přemysl? Jako myslíš Němce, jak ten hlas? No jasně, plus hrál, jak dostal tatínka do polepšou, no. Nic jiného nevím. To není Přemysl. Tak není Přemysl? Určitě ne. Dobře. A ještě vím, že jsem hrál ještě v Rebelech, ale za to se stydím, že jsem to viděl, takže to jen tak jako to... No, a třeba vím, že hrál v tom, ta zdivočelá země, nebo divoká země. Fakt? Tam hrál toho právníka, jak byl proti těm komoušům. Já jsem na to moc nekoukal. František, ale hej, jsem chtěl říct jiný debilní český jméno, akorát, že Františko je byli oba dvou mý dědové, tak asi... Promiň, že nevím, kde je Martine Přemysl Němec. Ale, dobrý, no, ale to... Nějaký český C-čkovej herec, který ho Martin znát. Tak František Němec. Plus hrál v divadle ve Vinohradském, hrál Humphreyho Applebyho, který ho daboval, že jo, v seriálu. Jistě, pane ministře, lomeno premiére, kdybyste náhodou nevěděli, o co se jedná. No každopádně tak tam stál v takovým nějakým divným starším obleku, jako tady, že to bylo evidentně něco jakoby trošku historičtější otázka z jaký doby. A on si tam upravoval poklopec. Dobrý den! Tak nevím, jestli to v tom filmu bude, anebo jestli si tam opravdu upravoval kostým. Každopádně tak jsem prostě šel okolo, kejvnul jsem mu na pozdrav a
A nic, no. Jo. Ale přemýšlel jsem, že bych tam pak šel oxidovat tak dlouho, až mi řekli, tak jo, můžeš projít v pozadí. Jenže jsem měl jako relativně co dělat, tak hod, že jo, no. A plus jsem nechtěl, aby na mě někdo volal policajt. Dobrý, tak, co bude příště? Rozhodl jsem se, ano, bez porady, že příště si uděláme okinavský speciál. Je to přece jenom, vrátili jsme se v lednu, teď máme září, bude to listopadový díl, což už je relativně dlouhá doba a jak se říká, těším se na to už od náchoda, takže si příště stříhneme okinavský super speciál. Proč? Protože mám 4 flašky z Okinovy. A budeš hrozně nadšenej, protože jedno je rum agricole, jedno je gin a jedno je habušu, což je to, jsou to z toho hada ta pálenka. Ale bez hada, s hadem to bylo drahý. Dobře. Okinavský. Plus vanilkový avamory. To je co? Původně nějaký tajský pití a je v tom prostě nastrkaný normálně jako na tvrdo, co je v tom nastrkaná vanilka. Tak to bude dobrý možná. Možná. Ale vypadá to hezky. A kdo bude jako host? Verča se na to taky těší už od náchoda, tak asi. Takže Verča. A výhledově potom jsme se asi vyprávili minulé, hele, flašek je spousta. Přesně tak. Se říká, soudruzi, maso bude. Takže prostě jako... Nakonec se ke všemu prokousáme, máme vlastně, vidíš, a to bys mi jako aspoň mohl přijít, abych to mohl mít na tom na skříni. Jo, to z té Etny, nějaký Fuel de Etna, no. To zase mám od stejní kolegyně jako tohle, 70% likér z Etny. Nikdo přišel. Ty vole, zase na to musel poukazovat, jsme to mohli prostě přejít, prostě dopít, skončit. Ne, já jsem to musel poukázat. Někdo vešel a je to ten člověk, o kterém jsme zrovna mluvili. To je možný, no. Ale jsem mluvil jako, že budeš host v okinavském super speciálu. Ne jako moc jinýho, že jo, ale těžko je malý. You know what I mean, no? Načínáš wing-wing? Jo, načínáš wing-wing. Tak se rozloučíme, ne? Já bych se to měl dopít, jako. Tak nazdar. Příště, tak se mějte. Ale na komentáře vám neodpovíme naživo, ale odpovíme aspoň tak nějak. Jo a ty vole, Trocký vole, si žiješ, vole, tak se aspoň pozvi. Byl ve Vietnamu. Trocký byl ve Vietnamu. Mm. Trocký nebyl ve Vietnamu, ten byl v Mexiku. Trocký byl ve Vietnamu. Náš Trocký byl ve Vietnamu. Teď se vrátil a měl tam... Jak dlouho tam byl? Ty vole, že ani schopný, nevím se, jako to. Dobrý, nazdar. Jsme se rozloučili tím Jo. Čau. Čau.